Dneska jsme v Nových Hradech. Jsou to Nový Hrady na jihu Čech a já se tady půjdu podívat do Terčina údolí. Je to nějaká věc, kterou jsem viděl prostě na fotkách a řekl jsem si, že tady to musím vidět. Má tady být plavební kanál, má tady být nějaká prostě říčka, snad i nějaký vodopád, co tady uvidím. No, pro mě to bude dneska zase znamenat takový boj prostě se světlem, protože když se podíváte za mě, tak vidíte, že mám nejspíš asi z jednoho posledních dnů z babího léta a já zrovna tady v tom počasí jsem si vybral, že sem půjdu. Takže budeme zkoušet něco fotit a určitě vám ukážu, jak to tady vypadá. Tak pojďte se mnou. Musím říct, že tady to je přímo oáza klidu. Teď jsem u nějakých, jmenuje se to lázničky, je to tamhle vzadu a stojí tam asi nějaký mini lázně teda. A já jsem vlastně úplně jenom na začátku tady toho údolí. A jsou místa prostě, kam vlezete a jsou prostě takový nějaký chaotický, vy tam musíte něco hledat. A pak jsou místa, kde prostě vlezete a vidíte najednou spoustu věcí a tady ještě prostě cítíte totální klid. Nechci si teda jako vůbec představit, jak to tady asi vypadá v létě, jo. Když je turistická sezóna, tak tady musí proudit davy lidí a cyklistů okolo, ale teďka v tom vlastně přelomu září a října naprostá pecka. Takže určitě můžu doporučit, ale asi fakt ne hlavní sezóně, protože podle toho, co jsem viděl, kolik je dole parkovišť, tak tady to musí být masakry. V tuhle tu chvíli jsem ještě absolutně netušil, jak se s tou oázou klidu pletu a vůbec se nevěděl, co mě čeká. Vlastně došlo k tomu, že tady to video málem nevzniklo, ale zaplať pán Bůh, jsem se sem pak další den vrátil. Ale pokračujme teda tady v té první části. Po pár set metrech jsem došel k takovému jakoby rozbořenému altánku a tam už mě to začalo bavit, protože jsem viděl, že tam teče nějaká voda. Ale ještě jsem vlastně nevěděl, co mě čeká vzadu, že tam uvidím vlastně jeden z nejlepších vodopádů ve svém životě tady v Čechách. Jak jste asi sami viděli, tak ten vodopád tam je naprosto úžasný. Já jsem ho vyfotil vlastně jenom ze začátku, měl jsem tam připravený ještě x fotek, ale bohužel mi tam naklusal autobus s dětma, který se rozhodli, že tam budou asi trávit celý den, takže jsem to musel zabalit. Pár fotek jsem udělal, snad i pár záběrů, ale a mám pocit, že se sem asi ještě chci vrátit. Možná to stihnu ještě tady tu dovolenou, nejsem si tím úplně jistý, ale já nevím, je to nějakých plácnů 40 minut od toho, kde jsem ubytovaný a já pak pojedu ještě na Vltavu, takže třeba při návratu bych to ještě zkusil jednou, když už to bude, já nevím, v týdnu a nebude tady tolik lidí a ideálně by bylo úplně super, kdyby třeba pršelo nebo byla nějaká mlha, protože to by se to lesklo jak blázen, takže zkusím to udělat ještě jednou a líp a tak, jak chci.
A protože jsem strašně rychle přišel o náladu na focení, tak jsem se ten den sebral a prostě jsem odešel. Udělal jsem si nějaký další výlet. No a vy, co teďka uvidíte, bylo vlastně dál. Bylo to o 3 dny později, kdy se začalo smrákat a kdy prostě začalo pršet. A já jsem tou dobou byl nějak u jezera, u rybníku a tam mě napadlo, že se sem vrátím. To focení ptáků mě totiž nebavilo, prostě ptáci nejsou moje parkeře. Přátelé, tak jsem zpět tady na místě. Vy to vidíte ve stejném dílu a pro mě je to o 4 dny později. Mezitím jsem natočil asi další 2 videa, který uvidíte, a pak nakonec začalo pršet. A protože všichni tady kluci ze severu víme, že Pražáci jsou z cukru, tak se podívejte, jak to vypadá, když prší. Teda ono prší, už de facto přestává. A já jsem tady ten den využil k tomu, abych konečně vyfotil tady tu věc bez ječících parchantů běhajícím dole a jsem tady sám a je to jenom moje. Takže já udělám takový retro, nebo retrospektivu spíš. Vy tady to video uvidíte od teďka vlastně, jak já půjdu tu cestu, kterou jsem přišel dozadu. A rovnou vám tady u toho ukážu, zkusím nafotit nějaké věci, které jsem fotil předtím. Vy jste to viděli před chvílí, jak to vypadalo, když to bylo ve sluníčku. Prostě v nejhorších podmínkách pro focení. A tohleto po dešti, to jsou nejlepší podmínky na focení, samozřejmě chybí tomu ještě ta mlha, že jo, ale to bych chtěl moc, který si vlastně člověk může přát. Takže uvidíte sami ten rozdíl a my si tuhle trasu jdeme projít dozadu. Takže jdeme na to. Cítím pocit satisfakce. Fotky jsem teďka nějaký udělal, toho vodopádu to jste viděli, těch bylo dost. A já jsem ještě fotil tamhle tu říčku, jak jsem po ní minule šel. Takže fotky jste asi taky viděli, nebo je uvidíte za chvilku. A já budu pokračovat po té cestě dozadu. Ještě se vrátím k tomu, jak jsem tam fotil ty lavičky, tak tam určitě uvidíte, nebo na těch fotkách předtím, když svítilo sluníčko, jak byly přepálení, anebo jak jsem musel podexponovat to v okolí. A naschvál vám tady ještě ukážu další fotku, nebo fotky těch lavíček, které tam jsou v takových krásných zátiších. A ty právě v tuhletu chvíli jsou naprosto krásně fotitelný a tak nějak jako ukazují to, co jsem vlastně ukázat chtěl, tak takový to intimčo, takový zákoutíčko. A další věc, tak já tam za chvíli dojdu, ale tu fotku jsem vzal už cestou sem, je tam hospoda a ta je obrostlá nějakým takovým, já nevím, divokým vínem, nevyznám se v kytkách. A to skvěle vypadá a taky se to předtím nedalo vyfotit, protože barák je natřený bíle a to světlo se odráželo, takže prostě totálka přepálená fotka, nedalo se. A teďka se to podařilo vyfotit, takže podívejte se sami. Fotky jste viděli a tohleto je prozatím Sterčina údolí všechno. Ještě já chci pokračovat dál do Třeboně, protože já jsem ubytovaný na Třeboňsku a dneska ráno jsem zjistil, že mě ty rybníky vůbec nebaví. Takže jsem takový tele, no možná jsem si to měl dát někde jižněji na Šumavě, no ale to je jedno. Půjdeme se podívat do Třeboně, půjdeme se podívat ještě k ty hrubce, jestli nám to teda počasí dovolí. No a tady tomu Terčinnému údolí. Asi jsem taky trošku šílenec, protože jako najít si znova 100 km jenom tak kvůli tomu, aby si člověk udělal fotku, kterou chce, to asi je už trošku diagnóza, no ale podle mě se to vyplatilo a je to celkem fajn. Takže my se uvidíme teda v tom dalším vstupu.
už jsem v několika svých videích říkal, tak hřbitov to je jistota. Nejenom jak tady píšou, že co jste vy, byli jsme my a tak dále, ale taky je to další jistota, protože vždycky u hřbitova můžete zaparkovat. Takže super místo. Já tady to vám můžu poradit vlastně jako takový tip, protože tady se skoro nikde nedá okolo ty schwarzenberské hrobky, ale my se nebudeme zdržovat, podíváme se tamhle na ten kostelík a potom teda na tu hrobku a na ten park, co je okolo. To je mazec, co? Takováhle hrobka pěkná. Normálně vám řeknu, že kdybych byl nějaký kníže, tak se nemůžu dočkat toho, až to sem zalomím. No ale nejsem, takže to asi neklapne. No a tady tím se pro dnešek rozloučíme. Já ještě tady něco pofotím v okolí, ty fotky vám teďka ukážu ke konci. A jsem rád, že jste to vydrželi, bylo to asi zase dlouhý. A doufám, že se uvidíme zase u nějakého dalšího dílu. Tak ahoj. So